Sám jsem zvědav, jestli tihleti dva projdou závěrečnou zkouškou. A to je první český pár, který letí do kosmu? A hned na Mars? Ano. Dvoučlenná smíšená posádka. Oba Češi. Na život v extrémních podmínkách jsou řadu let nejlépe trénovaní. Zavolejte je. Čeští kosmonauti, nástup! Posádka děti Řípu hlásí příchod. Posaďte se. Jak jistě víte, je před vámi závěrečná zkouška psychologická a odborná. Napřed mi ale řekněte, proč jste se vůbec rozhodli letět na Mars? No tak, jednak se člověk podívá do světa, že jo? A pak prej jsou taky za to nějaký peníze. Děláme to hlavně pro tu čest, pro svůj národ. Pro svou vlast. A taky pro ty prachy, ne? Jdete porátit. Ještě tam ale nejste. Všechno záleží na tom, jak to dneska dopadne. Jste připraveni? Vždy připraven. Někdy připravena. Jak někdy? Já jsem připravená vždycky. Někdy jo a někdy ne. Jo, na mě se musí pomalu. Helejte, když ten můj přijde z hospody v noci domů a já už spím, jo? A on jako začne, tak někdy jo a někdy ne. Pojďme k věci. Situace. Právě jste přistáli na planetě Mars. A nás zajímá, co v tu chvíli řeknete. Chceme od vás slyšet tu historicky první větu člověka na Marsu. No, vzpomeňte si, co například v onu chvíli řekl na měsíci Armstrong. Třeba vy. Armstrong? No, já nevím. On vždycky tak chraptěl, já jsem mu nerozuměla. Helejte, ten, když začal zpívat, tak mě už v polovičce písničky začalo bolet v krku. Prosím vás, Armstrong to byl taky kosmonaut. No jo, no tak ona ho asi ta trubka neuživila, že jo. Mě vařečka taky neuživí. Vy jste kuchařka? Ne, ne, já jsem kadeřnice. Jo, tak vy myslíte jako do... Vařečka, vařečka je můj manžel. Já jsem Vařečková. Za Svobodná Nováčková, pak Brilová, Pěničková, Roušarová. Já ani nevím vůbec, jak jsem se všechno jmenovala. Já jsem totiž byla 6x vdana. Tak to by stačilo. Já si to myslím taky. Po 7. už by to byla blbost. Ta Armstrongova věta na měsíci přeci zní... Malý krok pro člověka, velký... Kulový. Malý krok pro člověka, velký... Prachy pro mě. Velký skok pro lidstvo. Ježi, ale já jsem to chtěla říct, ale já jsem tak rozčilená, víte, z toho... Poslyšte, Česká kosmonautická společnost Marš na Mars ve vašich materiálech uvádí, že jste typická česká žena. Napůl Božena Němcová, napůl Dolly Buster. No, tak ta Božena Němcová, jo, že jo, to byla chytrá ženská, ale teda, co já mám společného s dolama, jak přišli na ty doly, že jo. Jo, leda, že děda byl havíř, to by bylo moc. Pane Nováku, koukám na váš dotazník a vy tady uvádíte, že chcete letět na Mars, protože máte celý život sedavé povolání. To vy sedáváte někdy v kanceláři? Ne, já vysedávám na Pankráci. Uvědomte si, že budete první pozemské bytosti, které přistanou na planetě Mars. V přímém televizním přenosu se na vás bude dívat celá země koule. A nás zajímá, co v onu historickou chvíli řeknete. A jak dlouho ono se tam letí? A letí se tam přímo, nebo se přestupuje? Hlejte, já když letím za Máňou, teda letím, co já to říkám, když jedu za Máňou do Rumburka, tak přestupuju dvakrát a to je přece blíž, že jo? Let potrvá 6 měsíců. Ona historická věta z Marsu tedy bude znít? Kurva, to je dálka.
Pozor, budou se na vás dívat i děti. Jo, já zapomněl. Kurva děti, to je dálka. Mohla bych se zmínit o zlatu? Výborně. Ano. Zlatá éra dobývání kosmu, nebo tak něco, ano. Nebo tak něco. Tak já bych řekla, ahoj zlato, dojela jsem dobře. Pane bože, říkal, že se na vás tu chvíli bude koukat celá země koule. V takovou chvíli přeci nemůžete mluvit jenom k tomu svýmu sklerotickému blbečkovi. Vy znáte mýho Karla. No bodeč ne. Jo. To je ten, co vás přeci doprovázel na kosmodrom, ne? No jo. No to bylo pořád. Jaruš, teple se obleč, v raketách prý se netopí. No, nebo Jaruš, vyhlídí tam nahoře pro nás nějakou parcelu. No, nebo Jaruš, let je dlouhej, kup si něco na čtení. No debil, debil. Nebo on si chudák Karel myslel, že letím na měsíc. A vy letíte přitom na rok. Snad na Mars, ne? Pane bože, s váma to bude teda vejlec. Dobrá, soustřeďte se. Situace. Ano. Právě jste přistáli na planetě Mars. Jo. Máte před sebou řadu důležitých úkonů. Nejprve asi zapíchnete prase. Zapíchnete do Marsu vlajku. No ale pak hned to prase, protože po tak dlouhé době budeme vyhládlí a pak si ho hned upečeme. Prosím vás, jak si chcete na Marsu opejkat asi prase? No na sluníčku. Máňa povídala, že tam šíleně připaluje. Helejte se, jestli si tam upečeme na sluníčku prase, tak se tam ale upečeme taky my dva. No ne, já se nebojím. Pane veliteli, já mám s sebou 40 faktor. Na Marsu je minus 55 stupňů. No vidíte. Tedy mráz. Aha. Jestli pak víte, proč se Marsu říká rudá planeta. Jsou tam komunisti? Zatím ne. Pojďme dál. Situace. Kosmická loď se dostane do technických problémů. Dejme tomu, že máte poruchu výpustního ventilu. Jo, tak na to já trpím poměrně často. Vy jste vyučený instalatér, takže... Pokusím se uvolnit ventil. Výborně, prvních 5 bodů. Hlejte, ale s tím budete chodit do vedlejší kabiny. Můj Kája s tím chodí až na balkon. Situace. Do startu zbývají 4 minuty. Ježmarja, nemám zapakováno. To je modelová situace. Do startu zbývají 4 minuty. Jo. Můžu si ještě rychle odskočit se vymočit? To je jako. Mně se chce doopravdy, ale... Prosím vás, soustřeďte se. Zkuste si představit, že sedíte v té raketě a dostáváte poslední pokyny z NASA. Odkud? NASA, Houston. NASA? Já to neznám, ale znám NASA vrky. To je u Chrudimi, bo tam tuď byl můj 4. manžel. No, on tam teda chudák taky je pochovaný. Prosím vás, pane velitel, je vůbec tahle ta osoba způsobila letět na Mars? Já bych tomu rozuměl v jednom jediném případě. Že bychom jí tam rovnou nechali, co? Hlejte, pane veliteli, on se mu taky nezamlouvá. To s ním jako mám strávit jeden celý rok v raketě. Co já si s takovýmhle hrubiánem počnu? Dítě. Cože? Doufám, že hlavní úkol vaší mise je vám znám. Jste první lidé, kteří by v kosmu měli počít dítě a mělo by se vám tam i narodit. Dělat děti? No tak pro mě žádný problém, pane velitel. Tak na tenhle ten experiment jsem já jako dělaný. Hejte se, já mám už 9 dětí, takže bych to na tom Marsu mohl klidně tak jako zaokrouhlit. No, hele, tyhle, víte, jak mi říkali v celé kuci? Pepík samec. No, tak mi ještě šoupněte do rakety taky nějakou pěknou samičku, když už s náma letí i porodní bába. Prostáku, hlejte, pane veliteli, ale tohle to mi nikdo neřek. Že jo, já jsem teda tušila, že tam budu v beztížným stavu, ale že taky v jiném. Pane veliteli, nezdá se vám to teda v mém věku, takový jako chytání zlatý rybky ve vypuštěném rybníku. Pani, to jste ještě neviděla moji udici, víte? Nechte toho. Plukovníku, volali z řídícího centra. Chyba v počítači. Letět má jiná. Dobrý den. Vy jste byla vybrána počítačem? Ne, mě přihlásila kamarádka. Vy jste? Vavrečková. Vavrečková Jarmila. Paní Vavrečková, počítač udělal chybu. Nemá letět Vavrečková, ale Vavrečková. No tak to snad ne. No, tak my vyvážíme na Mars blondýny. Jo, a tohle to má být matka budoucího kosmického mimina. Helejte, slečno, kolik vy máte to IQ, no? 90-60-90. To bude chytrý dítě. Ale já jsem kosmický otec a já jsem s tím spokojený. No tak to ne. Já chci letět taky.
A nefukejte mi, že se do té rakety 3 nevejdeme. Proč by nemohl letět takovej typický český trojúhelník, co? Možná, ale napřed nám tady ukažte, jak bude vypadat vaše přistání. První dotek s planetou Mars. Jak vystoupíte, co řeknete a čím se tak navěky zapíšete do historie. Zachovejte se jako Češi. Jo. Je to nuda. No, je to velký... Hovno.